Kapitola 0 až 15b, strana 13. První cvičení. Přečtím, nakresli na osu, spočítej, napiš a odpovídej. Jdeme přečíst. Nad domem léta 13 Vlaštovek poté tři vlaštovky ulétají. Kolik vlaštovek zůstane létat nad domem? Tak to jsme přečetli, nakresli na osu. Tak si vezmu jinou pastelku, třeba modrou, a jdu znázorní 13 vlaštovek, které létají nad domem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 označím čárkou a dopíšu číslo a vyměním si pastelku třeba na červenou. A podle toho, jak mi to tady Matýsek radí, tak ty tři laštovky, co ulétají, s názorním na osu. Takže jedna ulétla, Druhá ulétla, třetí ulétla. Takže mi tady zůstalo těhle, těch deset vlaštovek. Já to ještě vypočítám, musí. znovu černou. Třináct vlaštovek tam bylo, tři ulétly. 13 bez 3 rovná se 10. Mám ještě odpovídat? Nad domem zůstane létat 10 vlaštovek. Druhá slovní úloha. Venku pípají malá kuřátka. Je tam 15 kuřátek, poté jedno kuře odejde. Kolik kuřat zůstává venku s názorním na číselné ose. Takže jsem si nejdříve vzal modrou, 15 kuřat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Označím si 15 a teďka. Jedno kuře cestovatel, šup a je pryč. Takže kolik nám tam zůstalo těch kuřat, vypočítáme zase. Tak 15 bez toho jednoho kuřete rovná se 14 otázka, kolik kuřat zůstává venku. Venku zůstává 14 kuřat. Jdeme na druhé cvičení. Přečteme si zadání. Použij do počítadlo, spočítej a napiš. Takže vememe si do počítadlo, to se mi moc nepovedla ta čára, nevadí. Vložím matýska tak, aby mě ukazoval na třináctku, protože dnes budeme na dopočítadle zkoumat třináctku. Z desítkového a jednotkového pásku si složím jedenáctku a budu zkoumat, jaký jednotkový pásek se mi sem ještě vejde. Co vy zkoumáte, zapište. Potom budete pokračovat. Jednotkové pásky vyndáte. vložíte tam jenom 10 a zase vám tam zbude nějaká mezera. Zkoumejte postupně, zkoumejte devítku a co se vejde do třináctky, osmičku a co se vejde do třináctky. Prošli jsme si celou stranu třináct.